Dobrý den. S mým svým parťákem Tekýskem, kterého jsem se kdysi už jako chromého ujal, jsme na našich cestách napříč kontinenty řešili nejedno nejde nebo nemožné. Nemít vůli vidět cestu na místo překážek, tak jsme dosud ani neodcestovali, nebo jsme zůstali vyset někde uprostřed dnešného pralesa, nebo na jednom z letišť při některém z našich odletů, přestupů nebo návratů. Náš příběh současně ukáže, jak nesmírně důležité je nestrácet humor, klid a rozvahu ani v těch nejsložitějších situacích. Rozhodně však nejde o poučování. Své zkušenosti sdílím v hluboké pokoře a v plném vědomí, že pramení především z mých osobních chyb, nezdarů a pádů. A právě proto bych si přál, aby z něj mělo užitek co nejvíce lidí, respektive tvorů. A současně a v neposlední řadě bych si moc přál, aby vás taky pobavil, či jinak potěšil. Možná se ptáte, proč tu se mnou není Tekýsek, ale koně. Tyhle úžasní koníci dělali Tekýskovi společnost během jeho posledního životního období, během jeho pohřbu a dělají mu ji dodnes. Co vše dal Tekýsek světu svým odchodem, jak se ke mně dostal, jaký je náš společný příběh, kde všude jsme spolu cestovali, jak a komu pomáháme, to vše a mnoho dalšího se dozvíte na našem webu diecesta.cz a pochopitelně především knize samotné. Děkuju moc za váš zájem, že jste si vůbec pustili toto video a budu se opravdu moc těšit, že se někdy setkáme. V ideálním případě, že vám třeba předám podepsanou knihu jako poděkování za vaši podporu.